Vážení přátelé, máme tu další kvíz a tentokrát je to taková rychlovečka, jestli dokážu pojmenovat všechny, nebo respektive dokážu pojmenovat tratě v kalendáři F1 2010 na základě názvů zatáček. Bude to docela rychlovka. A jdeme na to. Jo, tak já můžu, že takhle, jo. Takže Spa. Mirabeau, Laraskas, to je Monaco. Monaco. Lesmo, Ascari, Parabolica, no tak to je Monza. Megic Bekic je Silverstone. To nevím. Sachs, Nordkurve, Parabolica, to bude Nürburg. Jak se to píše? Nürburg. Hocken. Heim. Ne, tam byl stadion. Nürburgring. Nevím. Eskeres je ta Suzuka. Je tam Senna, takže Interlagos. Jak se píše to takhle? Zrušeno, ano, víme. Ale tak Virage Senna, ale to zní spíš francouzsky. Takže by to byl Paul Ricard. Nevím, člověče. Co nemám dál? Jo. Toto, musím se podívat, jak se píše Nürburgring. Nürburgring. A jak se to píše? Ale to nebude špatný ten. To bude ten druhý, což je Hockenheim. A to je Hockenheim Ring. Jak se píše Hockenheim? Tak to. Danke. Bico de Pato. Hej, to by mohl být Interlagos. Total Placo San Goben La Caixa. Jo, oni mi to vynulovali, já jsem si říkal. Poslední tři, jo. Droid di Casino, Virage Senna. Ne, Mexiko ne. To. Memorial Corner. Počkej, nebude tohle. Prostě Kanada. Tam by určitě dal 10 šampionů. A tady Mexiko, tam jsem myslím psal, že? Tyjo, tak ty tři nevím. A určitě, jak to uvidím, tak si mu říká, jo, ty debilé, remove ads. To mě mohlo napadnout podle té francouzštiny, že jsou to Kanaďani. OK. Singapur, lol. Singapur může jít do prdele. A Katalánsko je. Takže jsem měl 70% a v průměru je 66. Ty jo, Jířo, normálně. Ta francouzština tě mohla napadnout. No, ale tak aspoň jsem dal 70%, tak. No, jakože. Počkejte. To jsem nikdy ne. Aha. Na to, co jsem nikdy neklikal, už vím proč. Já moc jako názvy zatáček neznám, to je pravda. To, na to jsem nikdy nebyl moc dobrý.